Nazdar lidi, tady je Milénium od Vadných bratrů. A vy si určitě říkáte, co se bude dneska hrát. No nebude to Minecraft, protože někteří z vás nemají Minecraft rádi, což nás ale vůbec nesere. A proto jsme si pro vás připravili, co? Řekni jim to? Tu nejzáživnější hru světa, jmenuje se Haven and Heart. Přesně tak. A o co tady v této hře jde? No zatím jsem jakási kulička, už si totiž, my jsme to kdysi dávno jsme to hráli, ale už si vůbec nepamatuju, jak se to hraje, takže jestli se nepletu, tak tady ten týpek, co je vlevo, který vypadá jako... Cowboy? Jako, nevím co. Vypadá tak, cowboy. Jo, tím získám tělo, ok. Počkej, to je hard secret, enter hard secret, to nechci. Buď můžu být ženská, anebo už chlap. Můžeš být ženská? No, tam ten týpek, co je vedle té vody. Jo. Já už jsem chlap, ale jsem úplně nahý. Tyjo, ta ženská vypadá, kdyby měla vousy. Tak, počkej, co si vezmu? No, já si dám asi chlapa. Já si dám taky chlapa. Počkej, a tady v té truhle by měly být nějaké věci. Jo, ještě by mě zajímalo, deset, jak se... cože? A jo, to je kvalita, jo, dobrý, už jsem se lekl. Ještě by mě zajímalo, jak se tohleto vybírá, jak se otvírá inventář, by mě zajímalo. Dole, je ten pytel. Dole, jak je ten pita. A jo, fešnou čepku si vezmu. Fešná čepka. Tak. A ještě je ten Hard Secret. Tady si musíme zvolit, aby jsme se narodili společně. Takže Hard Secret bude Vadní bratři malým dohromady. Jo, Vadní bratři malým dohromady. Tak jo, já už se píše? Před... A počkej, ale kde si udělám jméno? Já chci jméno. No such Hard Secret has been chosen by anyone. What the fuck? Jméno je ta s tou vlajkou. Jo, tak. Tak, enter your name. Tak já budu Millennium. Já budu Sir Dickbutt první. Protože zcela jistě zahynu. A to nejednou, protože v této hře je velice zajímavá featura. Tak, co tady ta svíčka dělá? Co dělá ta svíčka? Nevím. Vadní bratři paří, jo? Říkáš ne, dohromady. Vadní bratři, jenom normálně vadní bratři. Tak počkej, tak mě to píše, že jsi to nikdo nevybral. Tak co to znamená? By anyone, jako teďka jsem to udělal. Has been chosen by... Jo, no such hard secret. Jo, ok, teď jsem někam vylezl. Tak počkej, zkus teď. Asi musíš založit oheň, ne? Nebo něco takového. Jak ono se to používalo? To jsem musel udělat oheň. Jo, tady, hard secret set. No, zkus teď. Udělej se schody. Tak, jo, jdeme po schodech. Pojď za mnou. Nějak laguje. Blbě. Jdu za tebou. Je to jakési pomalé. Jsi tady. Máš taky fešnou čepku? Počkej, já se tě musím přidat. Jak se to... invite? Display? Co? To ne, to jsem dělal. Invite. Waiting, jo, invite. Co to je za invitation? Poslal jsem ti nějakou invitation, ale nevím, jo, co to dělá. Jo, do party. Já chci fast menu. Do party? No. Jo, aha. Čet. Jo. Počkej, jak si tě mám přidat jako kámoše? Co já vím. Jo, tady. End kinship. No, tak to je asi, tak to už jsme asi kámoši. No, nejspíš jo, vidíme se na nejlepší mapě. Kámoši jsou tady ty košíky, tyhle. Dřevo. Berem všecko. A další dřevo. A tady nic není. Takže kde to jsme? Tady jsou nějaké stromy. A to všecko beru. Jak se to vlastně hraje? Počkej, my bychom měli z těch stromů něco vzít, že jo? Za to získáváš zkušenosti, ne? Nebo něco? No, udělat nějakou tu šiškovou krávu. Tak. Počkej, ne, to je ořech. Viděl jsi to? Já to jsem udělal... TDA plus 50. takže za větev už nic nedostanu asi, jo. Ale můžu si vzít akorn. A bark si můžu vzít. To je kura, že jo? No a podívej, ale tady někdo bydlí. Kde? Tady dole, na té mapě, nevidíš ju na minimapě? A jo, tady je nějaký domeček, že? No, ale to asi nemůžeme vybrakovat. Aha. No nevypadá to moc obydleně. Je to. Ale jsou tam mrtvoly. Aha, tady jsou nějaké mrtvoly, no? Co to je zač? Je dobré, že jsou tady mrtvoly. OK.
Kaž to? To nemůžu obejít? Ježíš, liška. O, pryč odsud. Asi prdeli! To, ona neutočí. Ježíš, co jsem to sebral, co to mám u sebe? To nechcu. Pryč s tím. Musíme hlavně někde sehnat jídlo. To taky nechcu, pryč s tím. To je všecko desítka. Tak níček, pryč s tím. Co je toto? Tady něco napsaného, počkej. Here lies spy. He slept with the wrong mother. Počkej, jak, dobrý. Se to, jak se toto chytá? Ježiš, hele, mura. Já jsem ho chytil. Jsi dobrý. Lol, dobře já. To je ten, to je Silk Mod. To je český. Jo, co to je český? Ježiš, bourec borušový. No. No, ale musíme najít jídlo. Tady je, tady jsou jabka. Gimme! Co je tady? Oh, hele, tady je nějaký, tady můžu vzít seedling. Seedling. Teda, já teď tak moc budu levelovat, až to hezké není. Tak, jabko mám. Počkej, mám nějak moc, jak se tomu říkám. No, větví. Co s tím můžu dělat? Počkej, vlastně můžu craftit, tady se nějak craftí, jak se tady craftí? Blbě. Build, containers, můžu si postavit basket. Co to? A jo, vlastně to se, já nejdřív se dá cedulka, že jo? Mhm. A pak se tam přihodí... materiál. To. Jo. Jehle, podívej se, já už si můžu, můžeme si přidat nějaké learning points. Počkej. Já musím, potřebuji ještě dvě větve. Já si dám skills. Co se dávali za skills? Tak, foraging? Já vůbec nevím, ale měli bychom se to nějak rozdělit. No. Já jsem měl, minule jsem měl foraging, já, co jsi měl předtím ty? Já jsem měl hunting. Protože tak počkej, jsem střílel, ten košík. Na co košík? Ježíš, to se vlastně staví půl hodiny. Já jsem zapomněl, že se tady všechno staví půl hodiny. No, a proč to děláš? Abych získal expa, tady za všechno získáváš expa, ne když to uděláš poprvé. No, de fakt. No. No každopádně, takže co, musíme si rozdělit nějak role. Já bych si vzal lov, protože... Já si vezmu asi foraging, protože to už s tím mám nějaké zkušenosti, ale jo. vůbec nevím, co k tomu potřebuju. Počkej, já myslím, že když si bereš, kde to je? Jak si to? Atributy, study... Aha, jo, tady si můžu vzít nějaké skilly, jo? Jo, available skills. Kost 200, ale čeho 200? No těch bodů, co jo, learning points, aha, já mám 300 learning points. Aha. Mhm, cloth making, fishing, foraging, lumberjacking by to chtělo. Tak počkej, foraging, to je asi ono. Checking. Co? Lumberjacking. No, jo, stromy jsme taky káceli, ne? Aha. Ty vole, ty počkej, co to tady je? Baking? Jo, to si pamatuju, ty vole, my jsme pekli a dělali pičoviny, ježíš, to bude. Tak řekni, co si vybereš. No, já si vezmu foraging zatím. Tak a já si vezmu, zatím si vezmu fishing třeba. Foraging, learn. Počkej, fishing jsi, už jsi zavzal? Ne, ještě ne. Si vezmu foraging, tak learn. No. A fishing si... Hunting... Tak já si vezmu lumberjacking. Ty jsi měl hunting, že jo, předtím? Jo, takže hunting si beru. Lumberjacking, plant lore. Co je plant lore? Protože tady lore text. Proč to není popsaný? Nevím, a mi to jedno. Mám si to vzít, když mám to, když mám foraging. Oral co? Tradition, primitive tools, survival. To máš taky ty skilly? Já mám jinou, já jsem teďka dostal animal husbandry. Ty máš, my máme náhodný skilly? Ne, protože to jsou stromy skillové. Jo, takhle. Já jsem si vzal hunting, tak mám odepčený nějaký máš nový. Máš to, máš oral tradition a primitive tools a virnal... Jo, ano, ty survival. Current skills, jo, ty mám. Jo, ty mám. Dobrý. Hele, co to tam jde? Jo, to je zase liška. Hard magic, stone ne, working. Ta byla taky důležitá. Stoneworking, to by se hodilo, ne? Zatím to nepotřebujeme. Hard magic? Čemu je hard magic? To se používalo nějak na ty vesnice a na to, že? Jo. Ty jo, vůbec nevím, co si mám vzít. Já si vezmu fishing asi. No, tak si vezmu fishing. Takže já budu mít foraging a fishing, to je zatím všechno. A já si vezmu lumberjacking. Si vezmu lumberjacking a hunting si vezmeš asi, ne? Potom. A jo, lumberjacking a hunting. A mám ještě, můžu udělat carpentry, výborně.
atributy. Vzal jsi z Carpentry? Jo. Tak já si vezmu... Ne, už si nebudu nic brát radši. Ty vole, to je drahý. Já si to nechám ty skilly. Tak počkej, mám... Můžeš si vzít nějaké... Aha! Aha, ty learning points, za to můžeš buď utratit za to skilly? No, samozřejmě. A nebo ten skill values? Přesně tak. Aha, tak to já potřebuji hodně skillů ještě. Počkej, já jsem si tady vlastně udělal ten košík, že? Ser na košík. Ale k čemu? Musíme si najít nějaký místo, kde seženeme nějaký jídlo. Proč jsem unhappy? Já nevím, nikdo tě nemá rád, asi proto. Nemáme jídlo, nemáme obydlí, nemáme nic. Jo, tady je party, aha. Co tam děláš? Beru si jabka, ať bych nechcípl hlady. Říkaj, tady bylo ještě něco... Jo, toto. Kurňa, to je blbě, to nemůže být ta figurka uprostřed mapy. Ne, už to neber. Však to si můžeš nastavit. Jo? Aha. Počkej. Shooter můžu vzít, že jo? Jo. Tak, shooter. Pikketkin, beru. Tak. No ano, Pathfinding, ten je na této hře naprosto úžasný. Myslíš ten, co tady není? No, jak se zasekneš o strom. No, tady není žádný Pathfinding. Tady ty panely si můžu asi kolapsnout, protože zatím k ničemu nebudu potřebovat. Tak, co je tady? Ketkin. To si taky vezmu. Co to jsou tady ty cedule? Co je tohle? Asi někdo to lovil. Hele, kuřata. Kde? Tady. Rychle, sebereme je. Počkej. Víš, jak se to dělá, ne? Musíš přijít k ním až? A pak na ně kliknout. Počkej, ale já nemám místo. Musím něco zahadit. Ježiši, bacha, liška, jde je zabijet. Aha. Počkej. Hop. Pojď sem, kuře. Kurvo! Pojď sem, kuře. Já nechci tohle... Co to bylo? Co to bylo? Ty se zabil? Doufám, že ne. Pojď sem. Já ho nemůžu vzít. Ty děvko! To, že nemůžu vzít. Nevím, máš místo v inventáři? Mám, já si myslím, že jo. To můžu maximálně asi, když mám jenom hunting. Asi jo. No já na ně vůbec nemůžu kliknout, tady ty slepici. Já mám slepici. Třeba je to nějaká glitchlá slepice, počkej. Tvoje mama je glitchlá slepice. Ne, na ní nemůžu kliknout vůbec. Počkej, já to udělám. Pojď sem. Počkej, ty zahodil tady jabka, nebo co to bylo? Jo, ty jsi zahodil jabka. Tak, mám dvě slepice, ještě by to chtělo toho kohouta, ať si můžu umnožit. No, však ho vem, však on ti někam zdrhl, ne? Já vím. Srad na něj. Počkej, co se tady zahodil? Jo, to je všecko... Aha, ho asi zabila liška. Fakt? No, podívej, tady je mrtvola. Počkej. Teda už tady nic není, ale je krvavý flek. Já tady beru to. Já tady jdem do těch košíků asi. Ty košíky si můžeš vzít. Ten košík? Jo, počkej, to seš ty, fuj, jsem se lekl. Co? Tady ta cesta je dobrá. Ty tři kousky cesty. Jo. Počkej, co je toto? Aha, co je toto? Co to je? Co je? Tam jo, tady je ten košík, to je náš. No a proč je tam ten košík? No tak protože jsem ho tam udělal, tak to tady dám. Proč jsi ho tam udělal? Aby byla sranda. Dobře, no jo, ale musíme si najít udělat nějaký domeček nebo něco. No, kde si uděláme daleko, domeček? Tady je to docela daleko, dobrý, ne? No jo, ale tady jsou blízko lidi, ti by nám mohli škodit. To byl nějaký lag. Ti lidi by nám mohli škodit, no, mohli, jsou agresivní. Tak to asi budou všichni, tady jsou nějaké nuts. Jo, já vím. Ne, to už jsem vzal, jak to? Však to jsme brali jako jeden z prvních stromů. Tak co toto? Tady je pick cone, toto. Jo. Z toho bude ta žaba, nebo ta... že si můžeš vykraftit tu... A větev, když vezmeš. Větev, no. Zjehličím, když vezmeš. Bo, nebo jak se tomu říká. Bouge. Ale slepice, ještě jedna. A to jestli Millennium chytí slepici, si řekneme v dalším díle. Tak.
tak, aby to bylo v cajku. Dejte nám teď tu lajku a pak holko nebo kluku, přidej si nás na Facebooku. Budem rádi na mou věru, kdybyste šli do odběru. A když už se s tím lepářem, oceňte nás komentářem. A než nový díl vám dáme, další videa tu máme. Vadní bratři Paří, zdraví vás.